V příštích 5 minutách si povíme o vysokém krevním tlaku. O tom, že jde o civilizační onemocnění, kterým určitě netrpěli naši předkové, protože potřebovali spoustu pohybu a fyzické námahy, aby přežili. Čím pohodlnější život totiž máme, tím víc nám vysoký krevní tlak hrozí. Zvlášť ve světě plném smogu, kouře, stresu, nezdravých jídel a pohodlných židlí. Vysoký tlak se projevuje bolestmi hlavy, únavou, poruchami spánku a erekce. Často si za něj můžeme sami. Hrozí nám, pokud kouříme, máme-li nadváhu, pokud se nezdravě a nepravidelně stravujeme, nehýbeme-li se dostatečně často. Špatně je i to, když se příliš vystavujeme stresu a pijeme velké množství alkoholu. A své má na svědomí také genetika. Všechny tyto vlivy způsobují, že ve věku 25 až 64 let je překvapivě hodně lidí, kteří vysokým krevním tlakem trpí. Je jich 40%, výrazně víc pak v Evropě a Americe. Vysoký krevní tlak může mít několik stádií a ani jedno není vhodné podcenit. 140/90 je normální tlak zdravého člověka. To 60/100 je tlak mírně zvýšený. 180/110 je tlak středně závažný. Jakmile je váš tlak ještě výš, je to problém, který může přecházet v hypertenzní krizi. Poznáte ji. Při tlaku kolem 230/130 vás bolí hlava, máte křeče, není vám dobře a můžete i zvracet. A vysoký krevní tlak sebou nese i další následky. Může ohrozit vaše orgány a život. Pokud tedy kolísá váš tlak mezi středně vysokým a vysokým, je to ideální doba, kdy můžete začít něco dělat. Změníte životní styl a začněte žít zdravě. A důležité jsou i léky. Změna životního stylu totiž zabrání trvalému poškození orgánů, srdce, očí, mozku. Léky dokážou váš život stabilizovat. Co se stane, pokud léčbu podceníte? Očekávejte chorobu tepen a dolních končetin, která může skončit amputací. Nebo se na vás chystá zhoršení zraku a slepota. Nebo infarkt, známá a s vysokým tlakem spojená nemoc. Stejně jako mozková mrtvice. Ptáte se, jak tomu všemu předejít? Nekuřte, kouření vám jen škodí a v ničem nepomáhá. Hýbejte se. 30 až 60 minut fyzické aktivity, při které se spotíte, pomůže nejen tlaku, ale celému vašemu tělu. Udržujte si svou ideální váhu. Každé kilo navíc vám ubližuje. Jeste zdravě a nepřisolujte. A věřte také svému lékaři i lékům, které vám doporučí. Užívejte je pravidelně.
pomůžete si a tlak vám přestane kolísat. Nechoďte k lékaři nikdy na poslední chvíli. Neberte jiné léky než ty, které vám váš lékař doporučí. A hlavně na své léky nikdy nezapomeňte.